Příbramáci rádi navštěvují veřejné bruslení, které obvykle probíhá v malé hale. Po krátké odmlce, kdy se nekonalo z důvodu několika hokejových turnajů, a to jak tuzemských, tak mezinárodních, se o tomto víkendu mohli opět při veřejném bruslení náležitě vydovádět. Pro tyto účely je ledová plocha rozdělena. Menší část je určena úplným začátečníkům, kde jsou zejména děti s rodiči. Jsou zde i speciální opěrky, které děti využívají zejména při jejich prvních krůcích na ledu. Druhá část, ta větší, je určena již těm zkušenějším bruslařům, kteří jezdí na ledě ve velkém kruhu. Po nějaké době dozor zapíská na píšťalku a mění se směr, ve kterém jezdí. Zeptali jsme se některých účastníků, jak se jim bruslí a zda jim vyhovuje veřejné bruslení o víkendech, nebo by uvítali, aby bylo častěji. Tak je to tady hezký a líbí se nám to tady a mělo by to být častěji, je to tady dobrý. Mělo, jako je to bruslení dobrý, no, mělo by to být častěji, no. Třeba dvakrát denně nebo tak. Tak bruslení je super dneska a myslím si, že mnoho lidí by uvítalo, kdyby to bruslení bylo častěji a možná by mohlo být i ve velký hale. Já úplně souhlasím, přesně tak. Dobře a mělo by to být častěji, protože tady vždycky po víkendu je málo lidí. Mně se to bruslelo krásně. Ano, mělo by být častěji, ale my se moc nechodíme. Bruslí se mi tady hodně hezky, dobře a líbí se mi to hezky. Mělo by to být častěji a bruslí se mi tady dobře. Určitě jsme pro, aby bruslení v Příbrami bylo častěji, co nejvíckrát v týdnu. A aby byl větší staďák v Příbrami. Je to tady super se takhle svést o víkendu, je to příjemný zpestření celého toho dne. Chtěl bych, aby to bylo tak nějak častěji, no, líbilo se mi to. Jo. Jo. A jak se ti bruslí? Dobře. Ty, který chodíš, je na to? Určitě, mně se to tady moc líbí. Je to tady super. Mně se tady líbí a uvítala bych to tady častěji, určitě. Mně se taky tady líbí a já jsem tady, vždycky jsme tady bruslili, takže bych taky uvítala, kdyby to tady bylo víckrát.